Vysokoškolský učitel Miloš Vystrčil a expert na rozvoj a investice města Slavonice v kraji Vysočina Zdeněk Žampa. Oba tito politici mají přímou podporu předsedkyně sněmovny Miroslavy Němcové. Zdeněk Žampa je lídr kandidátky ODS do komunálních voleb a Miloš Vystrčil kandiduje na post senátora ODS za volební obvod 52. O tom, kdo bude senátorem za obvod 52, což je okres Jihlava, Dačicko a Slavonicko, na jejich náměstí právě teď stojíme, rozhodnou voliči a já si myslím, že jsem schopen jako bývalý hejtman Vysočiny přinést do toho senátu určitou zkušenost. A zkušenosti z místní politiky chce maximálně využít i Zdeněk Žampa, profesí inženýr pozemní staveb. 52-letý poradce starosty Slavonic považuje ODS za jedinou rozumnou možnost v nadcházejících komunálních a senátních volbách. Proč ODSku? Protože má tu tradici, když je to tradice 20letí, ale 20letí je téměř jedna lidská generace a zároveň je dnes atraktivní pro místní živnostníky, pro velkou sílu místních živnostníků, protože vidí, že je to strana, která se nebojí problémy nazývat. Je tady odliv mladých lidí, kteří jdou za vzděláním a nevracejí se domů, takže stárne trošku tady ta populace, je zde vysoká nezaměstnanost, protože je málo pracovních příležitostí, někdo se uplatí tady za kopcem, už je Rakousko, tak jezdí do práce do Rakouska, takže tohle jsou takové dva hlavní problémy. Slavonicko je naprosto neprávem vnímáno jako jedna z posledních výsep levičáctví, přestože tady žijí neuvěřitelně pracovití a přímí lidé. A právě jim by chtěl kandidát na senátora Miloš Vystrčil, pokud bude zvolen, pomáhat při jednání v Praze s navazováním kontaktů. Sám za sebe si myslím, že ty senátní volby jsou o tomto obvodu. Je to o tom, kdo dokáže tomu obvodu co přinést, jak z hlediska, řekněme, toho připomínkování zákonů, tak třeba z hlediska otevírání dveří. To znamená, pokud dneska některý starosta něco potřebuje a potřebuje mluvit v Praze s různými úředníky, institucemi, tak si myslím, že ten senátor právě v tomto může hodně pomoci a já mám pocit, že jsem to třeba jako hejtman nebo jako starosta Telče docela dokázal, tak v tomto směru věřím, že bych mohl získat podporu i těch voličů tentokrát. Pokud je o mou podporu, tak mají 100%, protože jsou to lidi, kteří nepřicházejí úplně, nespadli z nebes, žijí tady, jsou srostlí s tímhletím místem, v podstatě celý svůj život tady tráví, jsou to ti patrioti v nejlepším slova smyslu.